Dobra se mě ptá, zda by její chlap čistě náhodou nemohl být spíš na kluky, když je v posteli nesmělý a při sexu se chová, jako kdyby si se ženou ve svých 40 letech opravdu nevěděl rady. Dobra mi poslala následující přímočarý dopis. Gájo, chci se zeptat, jde o to, že už zhruba 2 měsíce chodím s 40-letým mužem, ale když se pokoušíme o sex, moc nám to nejde. Já s orgazmem problémy nemám. Jsem spíš nadměrně sexuálně vzrušivá a 10 a více orgazmů během jednoho milování s mužem pro mě není problém. Horší je to s mým současným partnerem, který má problémy s erekcí, a to ani nemluvím o tom, že by dosáhl orgazmu při sexu se mnou. Tak daleko jsme ještě nikdy nedošli. Nefunguje to mezi námi ani tak, že by mě zkoušel uspokojit nějakým jiným způsobem. Chová se při sexu, jako by si ve svých 40 letech se ženou vůbec nevěděl rady. Kvůli tomu všemu jsem už začala pochybovat o jeho heterosexuální orientaci. Na dotazy ohledně sexuální orientace mi ale tvrdí, že na kluky není a že mu to opravdu můžu věřit. Že ho prostě jenom sex už pár let nebaví. Je to pravidelný kuřák marihuany. Kouří už 20 let. A tak mě napadá, že by problém s erekcí a celkově se vzrušivostí mohly mít souvislost právě s tím. Dost mě absence sexu v našem vztahu trápí, protože já rozhodně frigidní nejsem. Mám sex ráda a snažím se vymyslet nějaký způsob, jakým by se náš problém dál vyřešit. Kdyby vás k tomu něco napadlo, budu vděčná za jakoukoliv radu nebo postřeh, píše Dobra. Dobro, moc ti děkuju za důvěru. Zkusím to vzít upřímně jedno po druhém. Za prvé, fakt si nemyslím, že je tvůj partner homosexuální orientace. Spíš by mohl mít problém s tvou nadměrnou výkonností. Ber to tak, že žádný chlap nechce být v posteli, dvojka. Za druhé, je celkem dobře možné, že máš pravdu v tom, co píšeš o kousek dál. Že si tvůj přítel opravdu ve svých 40 letech neví se ženou v posteli rady. Možná měl předtím málo partnerek, třeba jenom jednu. Možná i s tou jednou partnerkou měl sex naposledy bůh ví kdy a už si ani nevzpomíná, jaké to bylo. Natož, proč by se do toho měl pouštět znovu? Možná mu jeho žena zahnula a teď vnímá celou ženskou sexualitu jako nepřítele číslo jedna, protože mu ženská touha vlastně rozvrátila vztah. Možná má nedostatek testosteronu. A možná se dokáže vzrušit jenom u porna. Třeba má úplně jinou preferenci než normální sex a třeba se za ní fakt vždycky styděl. A tak raději potlačil svoji touhu, než aby dělal při sexu něco, co se mu prostě doopravdy příčí. No a možná, světe div se, prostě raději hulí, než sexuje. A víš co, ono je to nejspíš stejně celkem jedno. Proč? Dobro, já obvykle v těchto videích dávám lidem naději, ale dneska udělám výjimku. Tady je možná lepší včas skončit. Ano, moje úplně nejupřímnější rada je, pokud nechceš uschnout bez sexu, jdi od něj. Nebo zůstaňte kamarádi, ale na sex si prostě najdi někoho jiného. Už teď po 2 měsících je zcela evidentní, že jste každý nastavení úplně jinak. A víš, ono opravdu nezáleží na tom, jak moc svého přítele miluješ. To, jak moc ho miluješ, ho prostě nezmění. Ano, my ženy si myslíme, že dokážeme nějakou zvláštní magii muže měnit, když je tam láska. Ale věř mi, muži se mění, až když chtějí, alespoň trošku oni sami. A ve vašem případě by se on musel změnit opravdu hodně. Změnit svůj vztah ke vzrušení, naučit se pracovat se svým studem, změnit svůj postoj k masturbaci, k sebeuspokojování, k erotice a hlavně k ženské sexualitě, aby byl schopný toho, co by si s ním přála zažívat. Lidi většinou první půl rok zažívají zamilovanost a užívají si nášu biochemie, jenže to opravdu není váš případ. A pokud už teď mezi sebou máte takové neschody, nemá smysl opravdu řešit jeho orientaci, tím se vůbec nic nezmění. Já dobro chápu, že kdyby zjistila, že na kluky, byla by z toho možná ochotná vystoupit mnohem snadněji a možná by tě to opravdu i bolelo méně, ale o homosexualitu fakt nejde. Každý z vás má úplně jiný sexuální temperament a co je horší, on s tím svým zcela evidentně nechce nic dělat. Když to potáhnete dál spolu, tebe nedostatek sexu časem totálně zničí nebo tě to stejně dožene k nevěře a on si s tvojí chtivostí bude připadat spíš znásilňovaný. Takže
Dneska výjimečně žádný rozvoj sexuálních dovedností dělat nebudem. A spíš ti v našem programu Sex Café doporučím videa, která jsou zaměřená na komunikaci a psychologii. Najdeš tam řadu cenných rad a tipů pro svůj budoucí vztah i pro seznamování, které tě nejspíš v brzké době čeká. Uf, ale to vždycky není happy end, no. To je život. Tak příště se zase pustíme do trochu nadějnějších a pozitivnějších příběhů a dáme si i nějakou tu praxi, ať se můžete rozvíjet. A jestli nechcete čekat, tak se přihlašte na naší stránce www.sex-cafe.cz do archivu, kam můžete na týden vstoupit úplně zdarma a studovat si tam témata, která vás nejvíc zajímají. To se občas hodí i ve vztahu, ve kterém vám sex perfektně funguje. Po 2 měsících a nebo po 10 letech. Moc vám děkuju za pozornost a těším se zase příště na viděnou.